příležitost slavit 30 let od vzniku souboru se nám naskytne jen jednou za život. Proto by i oslavy měly být jedinečné. Říkali jsme si, že se malinko odkloníme od našeho tradičního repertoáru a seznámíme vás s tím, jak se vlastně tanec vyvíjel od středověku až po současnost. Bohužel se nám nepodařilo přesvědčit muziku, aby nás k tomu doprovodila. Když jsem se jich ptala, jestli by teda s námi do toho šli, dostalo se mi následující odpovědi, cituji. Jsi asi upadla, ne? Konec citace. Nepřekonatelným problémem pro ně byla především hudba 20. a 21. století, kde většina hitů stojí na 4 akordech a dvoudobém taktu. Neochoty muziky spolupracovat jsme se však již delší dobu obávali. Proto jsme pro jistotu oslovili i jiné umělce, kteří naštěstí naší prosbě vyhověli. Bohužel se nemůžu zúčastnit osobně z různých důvodů, třeba Michael Jackson z důvodů demografických a Vojta Dyk z rodinných. I přesto je ale uslyšíte, neboť nám laskavě zaslali své nahrávky. Doufáme, že si evoluci tance v našem podání užijete i za těchto provizorních podmínek.
vši vám hlus a chtěl bych dát čest. Tepláková Supra, máte Supra, tepláková Supra, máte Supra. Open Gangnam Style. To bylo další muziky. No, možná jo. Jo, to je dobrý. Myslím si, že jo. No, jako, šlo to, no. Z technických důvodů se omlouváme, ale jsme nuceni přesunout přestávku o něco dříve. Dole ve foyer je možnost zakoupit šátečky, jejíž koupí přispějete na obnovu krojů v našem souboru. Šátečky pro nás napekli rodiče, děti a přátelé ze souboru a my bychom jim chtěli poděkovat tím, že vyhlašujeme soutěž o nejchutnější šáteček. Tudíž ty šátečky, které si zakoupíte, za šátečky, co si zakoupíte, tak je prosím obodujte bodama od 1 do 5. 5 bodů znamená, že je nejlepší. A my bychom toho, kdo upekl ten nejlepší šáteček, odměnili takovou drobností. Děkuji vám za pozornost.